Možná celý ten turnaj byl o sebevědomí českého týmu. Myslím si, že dneska to bylo přesně, že ta hlava prostě byla v klidu a všichni jsme šli do toho zápasu s tím, že že nemáme co ztratit, ale prostě jsme si chtěli zahrát fotbala, ale v tom, že chceme vlastně si rozloučit s tou érou vítězně a hlavně fotbalově, což si myslím, že dneska bylo vidět a jenom škoda, že takovýhle výkony nedokážeme předvádět v těch velkých zápasech, právě když hrajeme s Anglií, s Německem, samozřejmě je to o něco těžší, kdy ta úroveň toho zápasu je taky vyšší, to tempo je vyšší, ale je to škoda. No. Končí jedna generace v reprezentaci do 21 let. Jaké je hodnocení toho reprezentačního cyklu zakončené vítězstvím? Tak smíšený asi. Já jsem se měl prostě s tím, že chci urvat ten postup po dlouhý době ze skupiny a bohužel to se mi nepovedlo, nebo to se nám nepovedlo a to je věc, která mě strašně mrzí, protože myslím si, že ten tým na to tu sílu měl a vlastně aniž by si to někdo uvědomoval, tak vlastně nám stačil bod v jednom z těch zápasů předtím a vlastně bychom možná i postoupili, takže bylo to blízko, aniž by si to člověk uvědomoval, ale jo, na druhou stranu zakončili jsme tu éru vítězně, což je strašně důležitý pro tu hlavu. Díky. Děkuji.